To byl takže návrh obstrukce, vrcholní boj, církevní restrikce, jde o miliardy, desítky, stovky miliard, to není pravdu. Návrh na odročení, vidíme to už po druhé. Po třetí, po druhé. Kdo je pro, stiskne tlačítko pro odročení do 5. září. Zlomí Kalousek opět svoji kartu hlasovací. To už snad ne. Opakovaný vtip přestává být vtipem. Takže sledujme. To hlasování má opravdové číslo 247. Přihlášeno je 130. Prohlasovalo 60. A proti hlasovalo 69. Takže ten návrh byl zamítnut. A takže zamítnuto, vidíte to sami, šiky vládní jsou sevřené. V žádné rozpravě je další přihlášená paní poslankyně Milada Emmerová. Slovo má poslankyně Emmerová, která nastoupí tentokrát snad v oranžovém triku. Asi doufejme, měla tam určité peripetie. Vážený pane místopředsedo, vážení přítomní, já vás dnešním projevem nechci příliš zdržovat, nicméně musím konstatovat, že mě udivilo vysílání TV24, které občas intenzivně sleduji, a tam zhruba od pondělka je opakovaně prohlašováno, že provleklé projednávání zákona o církevních restitucích je způsobeno tím, že pro Českou stranu sociálně demokratickou je tato problematika hlavním předvolebním tématem, jak je jim zvykem. Podobně jako v minulých volbách byly zdravotnické poplatky. Televizní moderátoři, většinou moderátorky, to říkají tu s větším, tu s menším patosem a přesvědčením, a nevím, zda o tom všichni přemýšlejí. Řekla bych spíše, že nikoli. Jsou to lidé vesměs mladí, kteří nemají žádné negativní životní zkušenosti, dosud nezmoudřeli a co hlavně, jde o zadání. Nejvíce mě mrzí, že ti, co vydávají tyto jednoduché a snadno zopakovatelné proklamace směrem k veřejnosti, jsou lidé vzdělaní, jsou to lidé, kteří vedou tuto společnost. Je to smutné. Na jejich jednoduché proklamace, jakými bylo smutné, například strašení se hřebíkem před minulými parlamentními volbami, tragédie této země je zřejmě část veřejnosti takzvaně chytila. Tento do krát však jde o silné podceňování veřejnosti, což pak si může seniory, rodiče s dětmi, ale i studenty, vys třeba letošní maturitní zkouška, která nechává mnohé z nich v trapné nejistotě, jak to s nimi vlastně bude dál. Všechna tato opatření, takzvaná sociální reforma, představuje podstatné snižování životní úrovně. To je úplně všech, kromě těch, kteří mají skutečně, anebo takzvaně naspořeno. Samozřejmě pro tu nevůli svědčí bezprostřední průzkumy veřejného mínění a je jasně signalizován odpor většiny našich spoluobčanů, jak těmto reformám, tak těmto málo opodstatněným církevním restitucím. Zněly tady mnohé projevy, argumentace, historické přehledy, matematické výpočty, a ani na jediný tento argument jsem neslyšela žádnou odpověď. Hlavně tedy, že se tvrdí, že to je hlavní předvolební téma, přičemž těch témat, jak jsem naznačila, je daleko, daleko víc. Děkuji. Ano, děkuji, ale paní kolegyně, přiblížila se 14. hodina. Dovolte, abych vám sdělil, jaký je tedy výsledek porady představitelů jednotlivých parlamentních klubů. Já v této chvíli tedy přeruším projednávání tohoto bodu a navrhnu vám hlasování o vyřazení všech zbývajících bodů z programu schůze. Takže to je tedy první krok, který provedeme. Myslím, že tady všichni jsou, abychom to zvládli. Všech bodů, ano, všech bodů, přesně tak jsem to myslel. Budeme hlasovat o vyřazení všech bodů z pořadu schůze.
neprojednaných samozřejmě, ne těch, co jsme projednali, jako neprojednaných bodů, všech neprojednaných bodů. Teď už je to jasné, takže dovolte mi zahájit hlasování, kdo je pro tedy vyřazení všech neprojednaných bodů z pořadu schůze. Stiskne tlačítko, zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 248. Přihlášeno je 129, pro hlasovalo 118, proti 3. Ten návrh byl přijat a vzhledem k tomu, že jsme body vyřazili, tak mi dovolte, abych ukončil tuto schůzi definitivně. Přeji vám příjemný víkend a jenom sděluji, že další schůze, kterou se pravděpodobně sejdeme, je 10. července. Takže pěkný víkend. Takže taková byla schůze Poslanecké sněmovny parlamentu ČR v pátek. Samozřejmě nemohlo to dopadnout jinak. Jsme s vámi, buďte s námi, Halo TV noviny.